Zdravím všechny podnikavce, kteří nám dokáží pomoct s propagací našich netradičních sportů a kteří hledají zajímavý zdroj příjmů s minimální investicí. Ukážu vám produkty, za které vám jejich cílovka utrhá ruce. Pardon, teď ne. Pojďme se na to podívat. Slackline vám asi nemusím představovat. Jsme dovozci nejvýznamnější značky Gibbon, která v podstatě vybudovala tenhle sport. Takže jestliže chcete propagovat opravdu kvalitní produkty se zajímavou provizí, tak musíte propagovat Gibbon. Naší cílovkou nejsou šílenci, kteří chtějí prokořovat Grand Canyony, ale běžní smrtelníci, kteří si chtějí chůzi na láně prostě zkusit. Nabízíme hotové sety, které zvládne natáhnout každý. Propagovat můžete Gibbon sety pro skákání triků a salt, najdete u nás liney na klidnější statické triky, lehké liney, které zbalíte na výlet do přírody, ale i dlouhé longliney pro ty, kteří mají rádi výzvy. Co ještě stojí za zmínku, jsou rozhodně konstrukce pro natažení slackline v místech, kde nejsou stromy a v poslední době hodně frčí gibboardy. To je boží hračka pro všechny, kteří chtějí trénovat balance i doma. Takže moje doporučení se slackline se můžete svést na už probíhajícím trendu a se správným SEO budete mít garantovány krásné příjmy. Lidem, kteří už doma slackline mají, můžete nabídnout právě třeba gibboardy a různé konstrukce. Vaše affiliate odkazy krásně zafungují na webech s tematikou fitness, jogy, ale i rehabilitace. Tak já vám přeju krásné a vybalancované příjmy.